Žádný člověk není ostrovem, to řekl britský básník John Donne. Měl tím na mysli, že člověk oddělený od ostatních se nemůže duševně rozvíjet. Dear Esther od Roberta Briscoa o Donových slovech pochybuje, protože se odehrává na pustém ostrově, na kterém se dozvíte spoustu věcí sami o sobě. Dear Esther, I've lost track of how long I've been here and how many visits I have made overall. Možná jste o ní už slyšeli, o drahé Esther, o té, které jsou adresovány dopisy z mystického ostrova plného záhad. Jak vypadá? Je blondýna nebo brunetka? Je vysoká nebo malá, tlustá nebo tenká? Možná se budete hnát přes celý ostrov, abyste jí spatřili. A možná jí na prchavý okamžik i zahlédnete, ale ne v titulu, ze kterého vám ukazujeme obrázky. Esther bude jen představou, kterou si při hraní vytvoříte v hlavě. Stejně tak to bude s hledáním odpovědí na otázky, kde se ostrov vzal, co na něm děláte, kdo na něm bydlel, proč jsou na skalních stěnách tajemné nákresy, v jeskyních nadpozemsky krásné útvary, na moři blikající boje a kdo vlastně jste. Dostanete desítky indicí, ale na konci nečeká dobrotivý mudrc, který by vám je pomohl složit dohromady. Pointa vyprávění záleží jen na tom, do jaké mozaiky si jednotlivé kamínky sami sestavíte. Dear Esther není hra, alespoň ne v tom konvenčním slova smyslu. Skrz jednoduché ovládání chůze po předem nadefinované cestě vám ale ukáže, jak daleko se videoherní kultura dostala, když může na engineu Source, pohánějícím obvykle střílečky, vystavět atmosférickou pacifistickou zábavu, která trumfuje kromě strhujícího podání interpretací dopisů a překvapivě chůzí. Pomalou chůzí. Dear Esther. Chůze je pro člověka nejdůležitějším způsobem přesunu z místa na místo. Pevně a pravidelně vyjdeme na nejvyšší hory, dosáhneme dalekých krajů, anebo v noci dojdeme domů. Samotná spojení dojít k poznání anebo dojít až na konec jsou v Dear Esther hlavním motivem a určují rytmus postupnému objevování ostrova. Chůze se také v dnešní hektické době doporučuje jako boj proti stresu. Člověk jdoucí lesem je člověkem vnímajícím, přemýšlejícím a klidnějším. Mnohem výrazněji si uvědomuje místo, kterým prochází, protože pozorněji sleduje své okolí. Dear Esther funguje jako dokonalá virtuální náhražka. Po několika minutách si začnete všímat detailů, kterých je tu požehnaně. Sklidníte se a nakonec dorazíte se zvědavostí a jakýmsi vnitřním smířením. Kolik interaktivních instalací tohle dokáže? There must be a hole in the bottom of the boat. How else could new hermits have arrived? Zároveň nejde o simulátor chůze, jako je třeba New Ageovský titul Nature Tracks. Dear Esther vám během pochodování dává dostatek potravy k zamyšlení, a to jednak skrz dopisy a pak jako experiment postavený do protipólu k akčním 3D hrám. Namísto hektického šrumce vás hází do líně tekoucí řeky zážitků a nechá je ve vás zrát ještě dlouho po závěrečných titulcích. Dokonce nabízí prostor pro opětovné hraní, protože se některé dopisy střídají a ty výhledy, no ty jsou prostě dechberoucí. Dear Esther funguje na každého člověka jinak a to je její největší vítězství. Ale zároveň i prohra u lidí zvyklých na jednoznačné odpovědi. Ukazuje nám, že existuje virtuální svět mimo žánrové škatulky a dokolečka omílané herní mechaniky. Krok za krokem nám dokazuje, že videohry mohou být výrazným komunikačním prostředkem mezi silnou autorovou vizí a uživatelskou interpretací. Dear Esther nám v podstatě dává naději, že tam někde u anglického pobřeží je ostrov, který se vymyká času a prostoru a bez primitivního podbízení poskytuje reflexy nás samých.